Ahoj, tady Radžniš a já vás srdečně zdravím. A vítejte tady na mém YouTube kanále Všechny barvy života Radžniše Pranapaty. Byl zase nějaký čas, nějaká doba. Skoro to vypadá, že už jsem si stanovil zase nějaký program, kdy budu publikovat videa, ale ne. Je to tak, že mi to pinkne tadyhle někde a já jdu a to video jdu točit. Zcela spontánně. A dneska tomu napomohlo několik věcí. V prvé řadě fakt, že se předevčírem ženil můj otec a já mu tímto chci ještě popřát do jeho nové životní etapy hodně štěstí. A jsem rád, že jsem mohl na svatbě svědčit. A tady se dotýkám i toho, že nehledě na to, co za trápení v životě prožívám, jsem rád za štěstí druhých lidí, tedy mého otce a jeho nové ženy. Takže hodně štěstí na životní cestě. To je první věc. Druhá věc, přišel mi, když jsem byl na svatbě, trošku jsem se cítil jako v tom filmu Čtyři svatby a jeden pohřeb. A přišel mi dopis. Teď jsem se tady nějak zamotal nohy pod stolem a škvrkají o kovový nohy. Přišel mi dopis a přišel mi vlastně balík. A přišel mi takový krásný obraz. Já vám ho takhle trošku ukážu, aby bylo, abyste to viděli. Je to tento obraz. Hezkej, ne? Už mi visel na stěně, já jsem ho teď sundal kvůli natáčení tohohle videa. A s ním přišel tady dopis. A já, když jsem tady seděl, tak mi chodilo ho přečíst. A to proto, že to takové poděkování za tenhle ten obraz, který mě potěšil. Ku podivu, já, jak bydlím v panelovém domě, tak jako neumím tady moc teda ťukat řebíčky do stěny, moc mi to nejde, ale je tady jedno místo, kde jsem ho mohl pověsit. Zrovna se to hodilo. Byla to reakce na video Nenech se rušit. Nenech se rušit, mě přichází, jsem tady. Píše ve svém dopise, tady mi napsala ručně, ale pak mi ho tady napsala ještě takhle, abych to určitě přečetl. Tak přijde, že to taky není náhoda. Co k tomu říct? Nenech se vyrušit a nemusíš nikomu nic vysvětlovat. To byla vaše slova ve zveřejněném výkladu pro jedno ze znamení. Tady já se zastavím, protože mi chodilo poměrně dost vlastně takových jako zpráv a e-mailů, kde vždycky jste řekli, co já jsem kde řekl. A já si říkám, no tak je to pěkný, že máte pamatováka na určitý věci, že vám vždycky někdo, jo, jako někdo ze zhora vlastně zabrnká na tu strunu a že si ji jako zapamatujete, tu informaci. Neumím psát dopisy, ani nejsem sdílný člověk. Abych nějak začala, musím si urovnat myšlenky a vlastně i to, co vám chci napsat, aby to dávalo nějaký smysl. A nedávno jsem si chtěla pustit výklad siderického horoskopu pro jednotlivá znamení a vy jste tu pro mě nebyl. Ani později ne. A říkala jsem si proč. Asi ho to už nebaví. A nebo nemá čas. A nebo to už není dobrý pro biznis, co já vím. Ale moc jste mi chyběl. A já se tady zastavím, protože mi vlastně přišly hodně zajímavé ty věci. Asi ho to už nebaví. Bylo to taky pravda. Nebavil mě ten drill a nebavilo mě, že něco musím, tak jsem se z toho vyvázal. Nebo nemá čas. Ano, taky jsem neměl čas, neměl jsem čas na svoje věci. A nebo to už není dobrý pro biznis, co já vím. Ano, taky tak. Objevil se tady spoustu věžců, jo, a přišlo mi, že mám trošku jako ochraňovat svoji práci a že nemám tolik předávat, že tu většinu informací jsem předal, videa jsou stále k dispozici a tak. I když podotýkám, že jste mi dal ve výkladech docela do těla, je to těžké se srovnat s vašima slovama, ale pokud mě mají někam posunout, no budiš.
Je to hodně zajímavý, protože tak, jak se informace předávám, nebo předával jsem, tak mi nikdy nepřišlo, že bych je předával bez obalu. Bez obalu se mi začal předávat až téměř úplně na konci. Ale když říkám opravdu ty informace bez obalu, to by vypadalo ještě trochu jinak. Dobře, byla jsem tady bez vás. Pomoz si sama. Stejně se ti nelíbilo, co jsem ti říkal. To je hodně zajímavá věta, protože mně chodilo, že máte jít beze mě. Že těch věcí, které jsem tady napovídal, bylo dost a bylo taky na čase, abyste ty informace jako vzali a použili. No a samozřejmě, ten, kdo hledal důvod, proč se mu nezdají ty moje informace relevantní, proč by to nemohlo fungovat, no tak to svalil na to, že jsem zmizel. Jasný, je to nejjednodušší způsob. Namísto toho, aby si řekl, aha, tak mi to má postačit k nějakému mému mistrovskému já, kdy si já sám poradím v situacích, které se mi dějí. Stejně se ti nelíbilo, co jsem ti říkal. Ta energie byla poměrně dost silná, nemyslím teď od této konkrétní ženy, ale jako obecně byla dost silná. Bylo poměrně dost informací, dost doporučení, všeho bylo tak nějak už dost a to vyvolávalo tyhle ty pocity. To je ale přirozený. Což mě vede ještě k jedné věci, že v minulém videu jsem si dával pozor na to, co říkám, ale úplně jsem tam cítil sám za sebe, že se mi nechce radit nikomu. Nechce se mi nikomu radit, co má dělat. A když tady řeknu, že měli byste, tak to je jenom z toho zvyku, kdy mluvím k někomu na druhé straně kameře a skoro to vypadá, že chci dávat radu, ale snažím se to vlastně jako omezit. A pak ale ta doba trvala déle a já se začala cítit sama a měla jsem divný pocit, že se vám něco stalo. Jo, hodně lidí se začalo cítit samo, ale ne zase tak moc lidí, jak si myslíte. Nevěděla jsem co. Jen ten pocit byl stále silnější a donutila mě, abych na vás nepřestala myslet. Jeden den se stalo, že už to takhle nemůžu nechat, myslela jsem na vás, aniž bych věděla, že truchlíte a poslala jsem vám na dálku sílu, ať to zvládnete, ať už je to cokoliv. Neumím to, jen jsem to zkusila, protože jsem zažila ten pocit, když najednou přišla i mně síla od jiného člověka, abych mohla žít. No, vědomě nepřijímám energie od jiných lidí, jo? Ale nemůžu vyloučit, že modlitby, které kdo kdy pronesl na můj účet, že by nezafungovaly. Určitě ano. To, že moje subjektivní vnímání to nezaregistrovalo, to jako nic neznamená. Neumím to, jen jsem to zkusila, protože jsem zažila ten pocit, kdy najednou přišla i mě síla od jiného člověka, abych mohla žít. Já jsem to měl hlavně tuhle tu zkušenost s na nebevzatými mistry. A konkrétně s panou Marií, která mi přišla do snu a dala mi sílu žít. A byla to věštkyně, nechala jsem si jen jednou v životě udělat výklad, když mi bylo nejhůř a vím, že to paní se mnou tak asi půl hodinu neměla lehké. No, půl hodina, to je dobrý pořad. Jsem samotář, jsem paličatá a mám svou pravdu. Kdo ne? To i já. Spíš než můj život mě naplňuje starat se o své dvě děti. Vy máte děti. Já mám vás. Zvládám to, i když je to těžké a nesplňuji očekávání svých blízkých, kteří můj život vidí úplně jinak a tak rádi do něj zasahují s tím, že mi vlastně pomáhají. Kdo to nezná, že? Díky vám se učím říkat ne. To je hodně zajímavé, to bych si zrovna neřekl, že to je lekce, kterou učím druhé, ale asi je to tak. Jsem citlivá a obětavá, ale málo kdo to o mně ví. Prostě jsem vycítila, že potřebujete něco, ať už to nazvu
a sílu, tak jsem vám poslala a napsala dopis, ten druhý jsem zničila, abyste neřekl, že jsem nějaká podívka. Stejně jsem si to řekl. No tak když dostane člověk balík, vůbec neví od koho, od tajemné ženy, ani číslo, abych mohl napsat zpátky, tam nebylo. Jsem úplně normální pracující rozvedená žena s dvěma dětmi, psem a dvěma mlčaty. V tom případě obzvlášť děkuju za čas, který jsi pro mě udělala, aby jsi mi namalovala obraz. Došla s tím na poštu a poslala to. Teda díky. Nikdy jsem nezažila tak hluboký pocit truchlení, nevím, co bych dělala. Občas se snažím představit si situaci, až mi odejde někdo z mých nejbližších. Co budu dělat? Kde ho najdu, až si na něj vzpomenu? Až ho neuslyším, neobejmu, nezdělím mu, co mám na srdci. Kde je ten člověk, který o mě ví tolik a sdílí mu život, ať už je jakýkoliv? A co budu dělat, kde ho najdu, až si na něj vzpomenu? Až ho neuslyším, neobejmu. Občas si snažím představit si tu situaci. To jsem taky tak měl, jakože představoval jsem si ty situace. Ale vlastně si to člověk nepředstaví, no. Nebo takhle, já si to nepředstavil. Nedokázal jsem si to představit. Proto vlastně jsem i se rozhodl, jako, že chci pro sebe točit tyhle ty videa. Abyste si nemysleli, že točím pro vás, točím je pro sebe. Přijde mi hodně důležité, že ty věci říkám. A přijde mi důležité, že možná někdo s tím zarezonuje, ale v prvé řadě mi přijde důležité, že já ty věci říkám. A je jedno, co si kdo o tom myslí. A je jedno, jak se k tomu kdo postaví a co si z toho kdo vezme. To už je odpovědnost každýho. Ale mně přišlo hodně důležité tohle sdílet. Sdílet. Ne doporučovat, ne radit, ale sdílet. No. A v situaci, kdy mě bylo nejhůř, mi pomohlo sdílet své pocity s lidmi, kteří také cítili to prázdno a bolest a stahující se srdce. A to právě teď v tuto chvíli. A no, dostal jsem několik e-mailů, neříkám, že hodně, ale několik e-mailů, kde vlastně bylo cítit, že jste na to téma zarezonovali, že to není truchlení vždy jenom ten moment, kdy někdo umře, ale to truchlení po ztrátách, které se v životě člověka odehrají a nemusí to být spojené s odchodem člověka. Může to být ztráta zaměstnání, ztráta místa k životu, které jsem měl rád, kde jsem měl svoje kořeny. To může být jakýkoliv druh truchlení. Ze ztráty lásky například. Je to má bolest, je to můj smutek, je to není má cesta a buď v tuto chvíli se mnou. Prosím, pochop mě, zažila jsem těžké chvíle a namalovala jsem obraz, který vám tímto věnuji. Pomohla se mi vyjádřit. Jo? Já, když procházím truchlením, tak píšu, proto jsem napsal i artworka. Někdo namaluje obraz. Možná proto ho posílám, protože nedokážu napsat to, co vám chci říct. Děkuji, Monika. Tak já taky děkuji, Moniko. A cítil jsem, že tohle to mám přečíst a že to mám sdílet s ostatními a že jsem měl taky ukázat ten obraz, aby to bylo k užitku všem. No. Nevím, jestli to byl záměr. A to byla co byla takový vzkaz takhle na růžku. 36 se smajlíkem. Možná, že to je ještě nějaký mini vzkazík, kde mi přijde co s tím. No, a Badachiel tady stále je. Já začínám skřehotat. No jo. To mám z té svatby. Ale ten den bylo pěkně. Až druhý den začalo pršet strašně. Takže ze shora se postarali o nádherný počasí. Takže Badachiel je tady stále s námi. Badachiel, který nám tady funguje jako taková berlička, a je tady se mnou stále tajemná karta bohyně světla, o které vy nevíte. Ale já ano. Tak. Takové tajemství. Nevím, a chodí mi teď vzít zase telefon, protože se chci podívat na
Na co? Na kartu truchlení. Dneska se mi o nich vlastně zdal, že přišli do schránky. Zatím ještě nic. Tak asi to bylo, že se něco pohlo. Možná, že už vyrazili z Ameriky. Kdo ví. Tak, čísla potřebuju. 58. 58. Doufám, že jsem to číslo už neříkal. No, bylo to. Bylo by to, jako když člověk vytáhne kartu znovu. 58. Je to karta praktických věcí. Tak. A my si ji sem takhle dáme. I když se mi nechce. Praktické věci. Praktické věci. Já se budu tady chvilinku takhle na tu kartu dívat. Praktické věci ze sady karet s názvem truchlení. Což nejsou úplně tak praktické věci, jak si asi představíme v tom každodenním životě. Ale praktické věci. Chodí mi, když bych chtěl někomu pomoct. Někomu, kdo je v procesu truchlení. Asi bych si zamkl takhle pusu na zámek. A zvlášť s otázkami typu a potřebuješ pomoct? A co bys potřeboval? Protože ten člověk na ty otázky jednoduše neodpoví, že jsou odpojený ty jeho obvody a nemá myšlenku na to, aby odpovídal nebo aby vůbec vstřebal ty otázky. Takže praktické věci jsou pak vlastně o tom, že tomu člověku pomůžu zařídit praktické věci. Uvařím mu třeba na 3 dny. Jestli mě něco nešlo, a to vás chci ujistit, že mi to nešlo celých 6 měsíců, a bylo cokoliv, co vyžadovalo nějaký postup. Nešlo mi třeba vůbec vařit. Proto možná říkám zrovna to vaření. Zařídil jsem si to tedy tak, že jsem sebral veškerou sílu a nakoupil jsem si takový ty čínský polívky, takový ty lepší, dokonce i s těma kousíčkama masa, který obvykle nejím, ale teď mi to prostě bodlo. A fakt je, že během toho truchlení jsem jich sněd snad 100. Ale jakože nebyl jsem schopný udělat víc, než to, že jsem zapnul konvici s vodou a vysypal ty věci do misky a zalil. Nebyl jsem schopný víc. Protože ten moment, jsem tady šoupnul lžičku, ten moment, kdy jsem měl začít něco dělat, tak vlastně vznikal na mě nějaký tlak. A ten tlak byl poměrně silný a ten mě jako vedl k tomu, že jsem se začal strašlivě stekat. Že tam znovu přišel takový ten pocit, že se zblázním, že mi přeskočí, že no, nebylo mi v tom zkrátka dobře. A ono to mohlo vypadat jednoduše. Jo, že třeba uvařím si hrachovou polívku. Ale už to, že tam musím dát tu sůl a že tam musím dát nějaký koření a že u toho musím nějakou dobu stát, teď kolik, jak dlouho, co, to už byly informace navíc, které jsem rozhodně nepotřeboval. A zajímavé je, že vždycky to mělo stejný průběh, že jsem se začal v uvozovkách přehřívat a musel jsem jako do vany pod ledovou sprchu, abych se zpamatoval. Že v tom procesu truchlení, jako kdyby to přehršle informací paralyzovalo. Takže i když člověk odstranil všechny ty nenech se vyrušit věci z minulého videa, tak stále jich tam bylo dost na to, které jako vyrušovaly v tom smutku, nebo které stěžovaly ten smutek. Praktické věci.
No, ono jich vlastně moc ve výsledku nezbyde. Co je ještě víc praktického? Dokážu si představit, že když člověk žije na venkově, tak praktické věci tam budou spadat, nakrmit zvířata, posekat trávu, zamíst před domem, a jít na vycházku se psem v případě, že byste žili v paneláku, vyvenčit psa, praktické věci, pomoct tomu člověku s tím, ulevit mu tím, že vyřeším jednoduché úkony, které on nemusí v tu chvíli dělat, protože je pro něj ohrožující třeba to jít ven. Tak. A když budu sám ve smutku, tak jako jsem já prošel tím truchlením, tak tam skutečně zbyl jenom prostor na to zařídit to nejnutnější a všechno ostatní šlo jakoby stranou. Dokonce, když to o tom chci hovořit, tak mi tam vlastně nic nechodí. Jakože něco konkrétního. Vyprat možná. Nežehlím už stejně dlouho. Vyprat. Tam pak člověk sedí jenom před pračkou a kouká, jak se točí prádlo. Praktické věci, co tam ještě bylo. Převzít poštu. Ale uvědomuji si ještě jednu věc, že v určitý fázi to, že mi někdo nabídl, a tak mám přijet. To už byla vlastně informace, kterou jsem jako musel zpracovat a ze svýho pocitu na ní odpovědět v době truchlení, kdy jsem byl úplně už. A tam mi chodilo, že nechci, aby ten člověk přijel. Ten moment, kdy se na to ptá, tak mi přijde, že ne. Že tam je zcela jasný ne, že si chci projít tím procesem truchlení a přijde mi to najednou jako komplikace. Že vlastně, když budu chtít pomoct člověku, který truchlí, vlastně se ho na to nebudu ptát. Přijedu a zařídím. Ta otázka toho truchlícího paralyzuje. Protože ji začne prohánět svým energetickým systémem. A teď třeba, já nevím, mě teď chodí, uvidí sám sebe, že mu dělá nejlíp, když je doma nahatej, protože jakýhokoliv oblečení ho dovádí k šílenství. A teď, když někdo řekne, že přijede, tak teď mu vezme jediný pocit, který mu dělal dobře. Jo? Když ten člověk přijede, no tak se ten člověk druhý přirozeně jako oblíkne, nebude to řešit tady. A nebo taky ne, třeba když to bude někdo z rodiny, že jo, třeba to pak je úplně jedno. Ale když to řeknu ze své zkušenosti, tak otázky, jestli mám pomoct, mě vlastně zatěžovaly. Takže když můžu, pomůžu. Nacítím se, naladím se, zamknu ústa a udělám jen ty praktické věci. Všechno ostatní může pominout. Nějaké snahy o to podpořit a dát nějakou moudrou radu a něco povídat. To může jít úplně stranou. Rozdíl bude v tom, jakou podporu dávám člověku v počátku toho truchlení a jakou na konci. Je hodně zajímavé, že v procesu truchlení, které jsem prožíval, které trvalo hodně dlouho a pořád trvá, tak v té úvodní fázi, jako kdyby všichni chtěli pomoct, ale tím způsobem, o kterém jsem teď hovořil, a v té závěrečné už vlastně nikdo pomoc nechtěl a už se každý vlastně staral o to, jako už je to v pořádku, že jo? Už jako nepotřebuješ truchlit. Což se dá
vyřešit i jinak, prostě tím, že s tím člověkem jenom jsem a nemusím se vůči němu vymezovat. Nemusí být pro mě ohrožující, že ten člověk se mnou je. Nemusí mít přeci nutně pocit, že to musí mít vyřešený, když se mnou je. Někdy to tam takhle lidi mívají, nebo takhle zažil jsem to a měl jsem dojem, že ty lidi chtějí mít dobrý pocit, že neselhali. Že neselhali jako dobrý přítel. Například. Že dobrý přítel přeci nenechá dlouho někoho truchlit. Přece mu pomůže do dobrý nálady. Tak, ať už jsi v pořádku, šup, šup, šup. Ale vrátím se k tomu základu praktické věci. Praktické věci lze podle svého pocitu tomu člověku pomáhat dělat delší dobu. Zvlášť ty, o který si ten člověk řekne. Já jsem si taky řekl, co potřebuji v jednu chvíli. Třeba v jednu chvíli jsem potřeboval, aby někdo se mnou šel nakoupit, abych to nemusel dělat sám. Už to, že jsem si řekl o tu pomoc, bylo pro mě pomocí. To, že se tak nestalo potom, je věc druhá, to je v pořádku, ale mě pomohlo si o to říct. To uvědomění mi pomohlo. Praktické věci. Pomalu je dělat. Žádný spěch. Nepomůže člověku v truchlení, když na něj budete spěchat. Mám jenom 10 minut. Pokud mám jenom 10 minut, udělám ty věci sám, anebo je udělám s předstihem, anebo to nějak jinak naplánuju. Praktické věci. Teď ta karta zhasla. Vy tady vidíte, ale já ne, já si na ní ještě naladím. No jo, praktické věci. Tady ty karty truchlení vlastně vznikaly v určitý fázi toho mého smutku, kdy jsem maloval velký obraz na stěnu, ale vlastně to byly předpřipravené karty, bo to součástí té mé terapie, jak se dostat z toho hlubokého smutku, nebo spíš jak dát smysl té ztrátě. Ale už tenkrát jsem si žádal, když jsem to maloval, o to, aby to bylo pod ochranou, aby ty obrazy vyzařovaly klid a světlo. A proto jsem i použil na výrobu toho obrazu složitý fluidický kondenzátor, který jsem tady měl dlouho připravený. Říkal jsem si, na co já ho využiju. A taky hodně svěcený soli Avalokiteshvara jsem použil a archandělský svíce a vosk, který jsem potom obrazu rozléval. Takže pro mě ten obraz a potažmo vše, celá ta sada těch karet je jako zdrojem, jako inspirace a zdrojem světla. Tak mi ještě chodilo říct. No a my se uvidíme možná příště. Kdo ví, kdy to Rajneeshovi přijde. Tak jo, mějte se krásně. Papa. Ale co neplat? Kde kdo dělá zbytečné věci, i když si myslí, že jsou zcela zásadní pro další vývoj jeho žití a bytí. A stejně tak si to myslel Art. Prostě tam vlez a šel zkoumat kvazír, který mu doporučili fýtský vědomy. Problémem souřadnice je, a to je taky důvod, proč Fore ani Vosmek neuspěli, takzvaná citová vesmírná souřadnice sexuál.